Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravím vás od Prima Kočiček z pokoje Matyáška. Máme tady krásného brumbálka, my ho máme v pokoji Matyáška. No protože my jsme zjistili vlastně, vykoumali jsme, že Libuška Srdíčková není kastrovaná a ta bydlí v pokoji Maxíčka, takže jsme tam brumbálka, který taky není kastrovaný, kvůli svému zdravotnímu stavu má vysokánské ledvinové hodnoty, takže jsme je museli rozdělit do dvou pokojíčku. Nejprve jsme mysleli, že brumbíčka dáme do pokoje Maxíčka, ale nakonec skončil tady v pokoji Matyáška. Je tady první den, uvidíme, co se bude dít. Je možný, že kocourek, oni tady papkají, jo, a briketka tady nadává na malé prcky, takže tady byl takový chviličku řev. Ale to bude dobrý, briky už si na malý kluky zvyká, věříme, že malí kluci najdou nové domovy. Tady takový super na designovém škrabadýlku, kocourek. Mandarínek, krásný. No ale pojďme dál. Kocourek brumbálek byl nalezený v krabici zavratý útulku. Krásně tady papá. My bychom byli rádi, kdyby tady v tomhle pokojíku mohl zůstat, protože oni mají v pokoji Maxíčka a Matyáška specifické ještě papáničko navíc. A třeba v hlavní skupině to papáničko dávat nemůžeme kvůli tomu, že jsou tam zvířátka vlastně typu pemprsáčku a třeba Kelda by se pokadil, kdyby měl jiné papání, než jsou opravdu ryze granulky gastrointestinál. A kdyby nevyšla tahle skupina, kdyby ho třeba kluci vyštvávali nebo něco by se brumbálkovi tady dělo, tak bychom kocourka zřejmě z největší pravděpodobností umístili do útulkové kuchyně, ale budeme věřit, že brumbíkovi se tady dařit bude a že bude mít krásný život, protože on má ty ledvinové hodnoty tak moc vysoko, že my nevíme, co se bude dít, jak se bude dít, co přijde a tak dále. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou. Ozveme se zase a řešili jsme toho mnoho u kocourka brumbíka, to si zase řekneme příště.